cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3210 společnosti České dráhy ze směru Střelná, pravidelný příjezd 16 hodin 43 minuty přijede na kolej číslo 3 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 3210 společnosti České dráhy ze směru Střelná, pravidelný příjezd 16 hodin 43 minuty přijede na kolej číslo 3 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 3210 společnosti České dráhy ze směru Střelná, pravidelný příjezd 16 hodin 43 minuty přijede na kolej číslo 3 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3210 společnosti České dráhy ze směru Střelná přijíždí na kolej číslo 3 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 3210 společnosti České dráhy ze směru Střelná přijíždí na kolej číslo 3 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 3210 společnosti České dráhy ze směru Střelná přijíždí na kolej číslo 3 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 3210 společnosti České dráhy ze směru Střelná přijíždí na kolej číslo 3 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Ahoj. Vystupte. Ahoj, díky. Ahoj. Za kafe. Čau. Ahoj.